Magdalena Pantlučková končí tady na turnaji v Trnavě v druhém kole, když podlehla Jasmin Pauliny a nasazené pětce ve dvou setech 3-6, 4-6. Tak Magdaleno, jak jste to dneska viděla? Tak zápas si myslím, že to byl kvalitní, no nevyužila jsem šance, které jsem měla využít. No. Říkala jste, že jste nevyužila šance, bylo to právě o těch chyb na servisech, tam jste udělala o něco málo více, tak čím to, že to dneska tak nešlo na tom servisu? Tak nedá se říct, já si myslím, že jsem uhrávala jako z prvního servisu celkem body a na tom servisu, nevím, bylo to tak vyrovnaně, já jsem se celkově věřila i na return, takže to bylo v pohodě. Ale rozhodovali tam jakoby ty závěrečné míče. No. Co soupeřka, čím vás dneska nejvíc potrápila? Tak samozřejmě to kvalitní soupeřka, takže jsem čekala, že to bude těžký. Ale na Italku hrála poměrně dost rychle, takže to mě překvapilo. Takže ta její rychlost, to vám dělala dneska největší problémy? No tak dá se říct, že uhrávala ty důležité míčky a největší problém, co mi dělalo, tak nedala žádný míč jakoby zadarmo. No. Jak hodnotíte tady tu svoji účast ten první a druhý turnaj dohromady? Tak ten první, ten to byl takový rozjezd, to moc nehodnotím a tady ten druhý si myslím, že jsem zahrála dva dobrý zápasy, takže dobře. Posunula jste se díky tomu v žebříčku o nějakých 40 míst, tak s tím asi bude spokojenost. Tak bude, samozřejmě chci každý zápas vyhrávat co nejvíc, takže bych chtěla víc, ale jsem ráda. A poslední otázka, jaké jsou další vaše nejbližší plány, kam se chystáte? Tak určitě budu jezdit vyšší turné, jako jsou tak 25 a teďka pojedu do Německa. Tak jo, děkuji a přeji vám tam hodně štěstí.